No totiž chceme najít lidi. No, Kdybyste páni, ty máš zubiska. Teda. Styď se, Morrissey. Ty nevidíš, že si toho obra urazil? Prozraďte nám. Co pak jste zač? Jsem Alex. Ten Alex, to je Glorie, Marty a Melman. No, a odkud pak vy obři jste? Jsme z New Yorku a... Ať žijí newyorští obři! Vypadají nějak zdegenerovaně. Zeptal bych se těch mimoňů, jestli jsou tady někde lidi. Když dovolíte, my mimo ní máme lidi, jistě? Jo, mimo ní mají lidi. Bezva, prima, fajn. Tam nahoře. Jsou úžasní, víte? Ale živá zábava s nimi není. No, páni, a máte tu i živí lidi? Ne, jen ty mrtvoly. Protože kdyby jsme tady měli živoli, už by se tomu nedalo říkat divočina, že?